Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý, a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. Dnes začneme pomocí CZ24 ve Spojených státech. Bidenova administrativa chce umožnit ilegálním voličům účastnit se letošních prezidentských voleb. Podvod jako korespondenční hlasování. Nepřipomíná vám to něco? Ano, jde samozřejmě o podobné kroky, jako v případě naší vlády, která se snaží zajistit korespondenční volby pro cizince, a to dokonce i ty, kteří nikdy v naší republice nežili a mnohdy ani neumí česky pouze jejich předkové pocházeli od nás. V případě USA by chtěli umožněním hlasování pro ilegály zajistit věčné vítězství demokratů, neboť ty samozřejmě budou všichni, kdo vstoupili do země ilegálně volit. Připomínám, že jen za Bidena jich do země přišlo kolem 10 milionů. Republikáni by rádi něčemu podobnému zabránili, snaží se proto prosadit zákon, který by volby ilegálům znemožnil, což samozřejmě demokraté odmítají připustit. Axios oznámil, že vedení demokratů ve sněmovně reprezentantů schromažďuje své síly proti republikánskému návrhu zákona, o kterém se má hlasovat příští týden. Dotyčný zákon, zákon o ochraně oprávněnosti amerických voličů, SAFE Act, se snaží nařídit prokázání amerického občanství pro hlasování ve federálních volbách. Stephen Miller, hlavní poradce prezidenta Trumpa, vyjádřil svou nedůvěru na X a napsal Přečtěte si to. A pak si to přečtěte znovu. Významná publikace establishmentu ve Washingtonu DC říká že demokraté ve sněmovně reprezentantů vytahují velké zbraně, aby přiměli ilegální cizince jít k volbám v roce 2024. Jak může nějaký američan podporovat stranu, která chce zaplavit volební urny hlasy ilegálů? Hlasování o zákonu SAFE je naplánováno na příští týden a pokud bude schválen, bude vyžadovat dokumentární doklad o občanství Spojených států pro hlasování ve federálních volbách. Mike Johnson schrnul klíčové rysy zákona SAFE. Vyžaduje, aby se státní volební úředníci před poskytnutím registračních formulářů voličů zeptali na občanství. Nařizuje jednotlivci, aby předložil doklad o občanství, aby se mohl zaregistrovat k hlasování ve federálních volbách. Umožňuje státním úředníkům přijímat širokou škálu dokumentů, které občanům usnadní registraci k hlasování ve federálních volbách. Poskytuje státům přístup k databázím federálních agentur, aby mohli odstranit osoby bez státní příslušnosti ze seznamů voličů a potvrdit občanství jednotlivcům, kteří nemají doklad o občanství. Nařizuje Ministerstvu vnitřní bezpečnosti ve zkratce DHS, aby rozhodlo, zda provést řízení o vyhoštění, pokud bylo zjištěno, že osoba bez státního občanství se zaregistrovala k volbám ve federálních volbách. Vyžaduje, aby DHS informovalo hlavního volebního úředníka státu vždy, když byl jedinec naturalizován. Axios uvedl, že kancelář šéfky pro menšiny ve sněmovně reprezentantů Catherine Clarková vyzvala demokraty ve sněmovně reprezentantů, aby hlasovali ne pro návrh zákona. Její kancelář varovala, že návrh zákona zabrání američanům registrovat se k volbám pouze pomocí řidičského průkazu a učiní z pasu jedinou přijatelnou samostatnou formu identifikace. To samozřejmě není pravda, jak je patrné z návrhu, tak lze využít jakýkoliv doklad potvrzující občanství. Dodali, že návrh zákona by vytvořil extrémní zátěž pro bezpečnost američanů a dále by zastrašil volební úředníky a přetížil schopnosti státu registrovat nové voliče. Začátkem tohoto roku tzv. projekt dohledu oznámil, že letáky instruující nelegální imigranty, aby v nadcházejících amerických volbách hlasovali pro Joea Bidena, byly údajně distribuovány neziskovkou v Mexiku. Kontroverzní letáky byly objeveny roztroušené po informačním centru Matamoras, zařízení známém tím, že pomáhá migrantům. Některé z nich byly dokonce nalezeny na stěnách uvnitř přístavů v této lokalitě. Tolik zprávy z USA, kde jsou aktuálně podmínky pro volební účast nastaveny tak, aby mohl volit skutečně kdokoliv. Stačí totiž pouze prohlásit, že daný jedinec je občan bez nutnosti předložení dokladu. Mezitím už rozjíždí demokraté kampaň mezi ilegály. Pokud nebude výše zmíněný zákon schválen, je celkem jisté, že v prezidentských volbách budou hlasovat i jedinci, kteří nemají americké občanství, což samozřejmě nesmírně pomůže právě demokratům. Jen dodám, když se tak na to podíváme, tak se ti globalističtí šmejdi chovají stejně na celém světě. Ty naše nevýjímaje. To nejsou má fakta, pane Foltíne. To je můj názor. Zvědavec přinesl překlad článku Henryho Johnsona uveřejněném na Russia Today. Smrt petrodolaru. Co se skutečně stalo mezi USA a Saudy? Zpráva o tom, že dohoda mezi Washingtonem a Riádem vypršela, nemusí být pravdivá, ale dohoda, která má zásadní význam pro úspěch dolaru, je erodována. Takto bychom možná měli nahlížet na zprávy, které v poslední době kolují po internetu o vypršení platnosti 50-leté petrodolarové smlouvy mezi Spojenými státy a Saudskou Arábí. Tato dohoda je fikcí. Falešná informace zřejmě pochází z Indie nebo z nepřehledné spleti webových stránek zaměřených na investory do kryptoměn. Mezi Spojenými státy a Saudskou Arábí existovala formální dohoda podepsaná v červnu 1974 a později téhož roku tajná dohoda, v níž byla Saudům slíbena vojenská ochrana výměnou za recyklaci jejich příjmů z ropy do dluhopisů amerického ministerstva financí. Dohoda o prodeji ropy Riyadu v dolarech byla neformální a neměla žádné datum platnosti. Petrodolarový systém, jak jej známe dnes, se do značné míry vyvinul organicky. Tato fikce však odhaluje skrytou pravdu. Petrodolar vstoupil do dlouhého soumraku, ze kterého se již nevrátí. Žádné jiné ekonomické uspořádání nepřineslo v posledních 50 letech tolik k zajištění převahy Spojených států. V podstatě však představovala implicitní podporu dolaru ze strany ropy, která bude zachována. Navážeme-li na myšlenku, kterou původně vyslovil finanční analytik Luke Groman, je to nakonec neschopnost a neochota Ameriky tuto záruku udržet, která systém postupně odsuzuje k zániku. Počátky petrodolaru Když Spojené státy v roce 1971 opustili vazbu dolaru na zlato a ukončili tak Bretton Woodskou dohodu, mezinárodní finanční systém se ocitl v chaosu. Následovalo bouřlivé období vysoké inflace a zásadního přizpůsobování se nové realitě plovoucích měn. Bez jednoduché záminky zlaté zástavy dolar překvapivě devalvoval a inflace prudce vzrostla. Do léta 1973 ztratil vůči ostatním hlavním měnám pětinu své hodnoty. To mělo znamenat konec dvou a půl desetiletí poválečného prvenství dolaru. A přesto se stalo něco poněkud zvláštního. Role dolaru jako rezervní měny a hlavního obchodního nástroje se pouze rozšířila. Důvodem je skutečnost, že se Američanům podařilo orientovat obchod s ropou na dolar, počínaje Saudy v roce 1974 a krátce poté jej rozšířit na celý OPEC. Dolar se tak de facto ocitl v zázemí komodit. Protože trh s ropou byl mnohem důležitější než trh se zlatem, dolar se stal ještě cenějším. Výměnou za prodej ropy v dolarech se Saudská Arábie stala protektorátem americké armády. Mnozí tuto dohodu vnímali jako nabídku, která se neodmítá. Pro Saudy na způsob kmotra. Konec konců minister zahraničí Henry Kissinger a minister obrany James Schlesinger vzbudili pozornost již počátkem roku 1975, když odmítli vyloučit možnost převzetí kontroly nad cizími ropnými poli vojenskou silou v případě, že by země produkující ropu dusily západ. Ačkoliv americko-saudská dohoda o ropě těmto výrokům předcházela, není daleko od pravdy, když si představíme, že království považovalo za bezpečnější zařadit se pod americký stan, než čekat, jak bude slovo uškrcení definováno. Pravděpodobně to bylo dobré rozhodnutí. Za poslední půl století se v Saudské Arábii stalo mnoho věcí, ale jedna věc se rozhodně nestala a to barevná revoluce nebo operace na změnu režimu ze strany Spojených států. Faktická podpora ropy a výjimka, která potvrzuje pravidlo. Dolar se z vazby na zlato v rámci Bretton Woodu stal neoficiálně podporovaný ropou. Po šoku v letech 1973 až 1974 se totiž ropa po následujících 30 let obchodovala v pozoru hodně stabilním pásmu kolem 15 až 30 dolarů za barel. Tato pozoruhodná stabilita je základem úspěchu dohody o petrodolaru. V této stabilitě se vyskytla jedna důležitá výjimka, která však systém jen posílila. Tou výjimkou byl ropný šok v letech 78 až 79 vyvolaný iránskou revolucí, během něho šropa pruce vzrostla nad horní hranici tohoto rozpětí. Tento šok se časově shodoval s hlubokou dolarovou krizí a prudce rostoucí inflací ve Spojených státech a byl částečně i její příčinou. Právě v této době zahájil předseda Fedu Paul Walker svou slavnou éru agresivního zvyšování úrokových sazeb. Cílem Walkerovi brutální medicíny byl zlomit hřbet nejhorší inflaci v dějinách USA, ale neméně významný byl i její vliv na posílení důvěryhodnosti hroutícího se dolaru. Článek v New York Times v té době lamentoval nad tím, že kroky předsedy Fedu jasně ukazují, že mezinárodní ohledy, zejména obrana dolaru, nyní ovlivňují americkou hospodářskou politiku v míře, která nemá v poválečném období obdoby. Jinými slovy, Walker byl obviněn, že upřednostňuje fungování dolarového systému před domácími úvahami. Je důležité, abychom se zde příliš nezabývali rozdělováním příčin a následků a nehledali ve Walkerových krocích jednoznačný vliv na petrodolar. V těchto věcech reagoval trh s ropou na množství faktorů a FED neměl žádnou pravomoc jej řídit. Walker se to ani výslovně nepokusil. Byl si však dobře vědom bolesti, kterou vysoké ropy způsobovaly dovozcům ropy a hrozby. Kterou představovali pro stabilitu systému. Volkerova rozhodná opatření vrátila dolaru jeho pozici preferované světové měny a posílení zelené bankovky pomohlo udržet ropu v této měně levnější než v ostatních. Především však vyvolalo dojem, že Spojené státy jsou připraveny nechat trpět svou vlastní ekonomiku. Volker způsobil Spojeným státům dvě bolestivé recese. Aby zachovali hodnotu dolaru pro všechny světové hráče, kteří tuto měnu drží nebo v ní provádějí transakce. Ceny ropy na počátku 80. let klesly a přibližně 20 let se pohybovaly v rozmezí 15 až 30 dolarů. To bylo do značné míry způsobeno rozvojem nových zdrojů ropy, jako je Severní moře, Aljaška a Mexiko. Podstatné však je, že dolar si zachoval svou hodnotu ve vztahu k ropě do jaké míry je to zásluha politiky Spojených států a do jaké míry je to prostě souhra příznivých okolností, není důležité. Důležité je, že dolar byl považován za ekvivalent tropy a že Volkerova léta vyvolala dojem, že USA jej budou v době krize bránit a spravedlivě s ním hospodařit. Proto bylo rozumné, aby všichni drželi dolary nebo americké státní dluhopisy. Třicetileté rozpětí se prolomí, a zbytek je historie. Od roku 2003 začala cena ropy dlouho a vytrvale stoupat. Důvodem byla především rostoucí poptávka na straně Číny a geologická realita, že mnoho velkých světových ropných polí dosahuje svého vrcholu, což znamená, že snadno těžitelné ropy ubývá. Přesnější je hovořit o vrcholu levné ropy než o samotném geologickém vrcholu. V letech 2003 až 2008 také výrazně oslabil dolar vůči ostatním hlavním měnám, což je okolnost, která podle ekonoma Steva Hankeho způsobila 50% nárůst cen ropy v tomto období. Je důležité poznamenat, že když ropa dosáhla vrcholu svého 30-letého rozpětí, nezastavila se. Během následujících dvou let ceny ropy neustále rostly. Až v červenci 2008 dosáhly nejvyšší hodnoty 145 dolarů za barel. Znovu připomínáme, že dalším pohledem je pokles hodnoty dolarů vůči ropě, což nevěstí nic dobrého pro ty, kteří drží dolary a nakupují ropu. Právě v tomto okamžiku se v základech petrodolarové stavby objevila osudová trhlina. Kdo byl nový Paul Volker tváří tvář prudce rostoucím cenám a slabému dolaru, aby zpřísnil politiku, posílil dolar za každou cenu a zachoval svou implicitní záruku za ropu? Odpověď nebyl k nalezení. Ve skutečnosti se stal pravý opak – během klíčového období růstu cen ropy v roce 2007 a na počátku roku 2008, Spojené státy v reakci na oslabení své ekonomiky skutečně snížily úrokové sazby, čímž problém ještě prohloubili. Luke Groman se domnívá, že tato epizoda byla budíčkem pro mnoho zemí, které si vytvořily devizové rezervy v domnění, že dolar bude i nadále spravován tak, aby byl vůči ropě stejně dobrý jako zlato, a že USA nebudou provádět politiku, která by dovozce energií ochudila. Záplava záchranných opatření a biliony eur kvantitativního uvolňování po finanční krizi v letech 2008 a 2009 situaci ještě zhoršily a pomohly vytvořit dojem, že USA nebudou šetřit silami na stabilizaci vlastního chybného bankovního systému k čertu s dolarem. Bylo také jasné, že americká ekonomika je nyní příliš financializovaná a zadlužená na to, aby snesla zacházení ve Walkerově stylu. Stojí za zmínku, že ceny ropy se v roce 2009 zhroutily a dolar v souvislosti s globální finanční krizí zvráceně posílil. To však bylo přímo způsobeno ekonomickým masakem, způsobeným samotným kolapsem a následnou recesí. Bena Bernankeho si nikdo neplete s Polem Volkerem. Ceny ropy se v letech 2014 až 16 rovněž propadly v důsledku břidlicového boomu, díky němuž se USA staly de facto světovým producentem s náklady. Lze dokonce tvrdit, že po většinu desetiletí 2010 až 20 se dolar vůči ropě dostal do nového, i když vyššího pásma a obnovil tak bledý odraz staré vazby dolar energie. Systém však již v té době nefungoval správně, krátkodobý břidlicový zázrak důsledky pouze oddálil a zamaskoval. Je důležité nehledět na výkyvy dolarů nebo ropy jako na potvrzení nebo vyvrácení myšlenky, že ropa je navázána na zelenou bankovku. Je třeba si uvědomit, že od poloviny roku 2000 se s výše popsaným růstem cen ropy začal implicitní přístup petrodolarového systému hroutit. Tento rozpad od té doby pokračuje. Čína chce tisknout juany, aby mohla nakupovat ropu. USA ji k tomu nechtěně nutí. Čína je jednou ze zemí, které si rychle uvědomili, že dolar ztrácí důvěryhodnost. Jen několik dní poté, co předseda Fedu Ben Bernanke v březnu 2009 oznámil největší operaci tisku peněz v historii, zveřejnil šéf Čínské lidové banky Bílou knihu s odvážným názvem Reforma mezinárodního měnového systému, v níž vyzval k vytvoření neutrálního rezervního aktiva, které by nahradil systém zaměřený na dolar. V následujících letech dala Čína, největší světový dovozce ropy, jasně najevo své přání mít možnost nakupovat ropu ve vlastní měně. Snížila také nákupy amerických státních dluhopisů a s běsilým tempem nakupovala zlato, což byly dva projevy nedůvěry v dolar. Mnozí tyto kroky interpretují z geopolitického hlediska jako snahu Pekingu ukázat své síly a podkopat unipolární svět vedení Spojenými státy pro své vlastní dobro. Je však důležité si uvědomit, že pro Číňany, kteří mají krátké zásoby ropy a dlouhé zásoby amerických státních dluhopisů, jde o otázku národní bezpečnosti. Spolehat se na měnu, která každým dnem oslabuje a na kterou dohlíží stále bojovnější hegemon při nákupu nejdůležitější komodity v moderní ekonomice, jejíž celková cenová trajektorie je vzestupná, není dobrý nápad. Čína v roce 2019 zavedla kontrakty na ropu v juanech a v rámci snahy učinit svou měnu globálně obchodovatelnou. Tento krok sice příliš neoslabil dominantní postavení dolaru na trhu s ropou, ukázal však směr, kterým se Peking hodlá vydat. To, co pohnulo kompasem, byl ukrajinský konflikt, respektive neuspořádaná reakce Washingtonu na něj. Zde se setkává hluboký ekonomický trend s geopolitickým ohniskem. Vzhledem k tomu, že Moskva byla sankcemi omezena v prodeji své ropy, Čína výrazně zvýšila nákupy ruské ropy za snížené ceny, přičemž platba probíhá v juanech. Legendární analytik Zoltán Pošár popsal tento vývoj jako soumrak petrodolaru, úsvit petrojuanu. Čína není sama. Skupina BRICS jako celek si vytkla za cíl zvýšit obchodování v místních měnách, což je cíl, který ve světle rozmarného a tvrdého uplatňování sankcí ze strany Washingtonu nabývá na naléhavosti. Indie, třetí největší dovozce a spotřebitel ropy na světě, se od roku 2022 stala největším odběratelem ruské ropy po moři, přičemž za ruskou ropu platí v rupiích, dirhamech a juanech. S konzolidací skupiny BRICS a zaváděním nových finančních infrastruktur a obchodních sítí bude obchod s ropou v nedolarech jen růst. V lednu 2023 Saudská Arábie dokonce otevřeně deklarovala ochotu prodávat ropu v jiných měnách než v dolarech, což bylo první veřejné přiznání toho, co bylo po léta zdrojem spekulací. V listopadu téhož roku uzavřelo království s Čínou dohodu o měnovém swapu, která je předzvěstí plánů na obchodování v místních měnách. Dohoda o petrodolaru byla pro Saudy velmi výhodná, a z historického hlediska neprojevili příliš velkou ochotu se jí vzdát. To lze nepochybně vysvětlit určitou neochotou rozejít se s Američany. Pro vůdce zemí produkujících ropu, kteří přestanou poslouchat příkazy USA, to obvykle končí špatně. Ale časy se mění a Riyad to zřejmě cítí. Washington chce všechny výhody, ale žádnou odpovědnost. Na šíření nezajištěných měn jsme si ji zvykli, proto je těžké pochopit, jak neobvyklá byla dohoda o petrodolaru pro svět, který si dlouho zvykal na určitou formu zlatého standardu. Jedna věc je, že vláda trvá na tom, aby byla měna přijímána v rámci jejich vlastních hranic, ale nabídnout jiné zemi reálná aktiva jako je Europa, výměnou za peníze, které nejsou podloženy vůbec ničím, nebylo vůbec samozřejmě. Přesto se to USA podařilo a nejen to. Taková dohoda by se však nikdy nemohla udržet tak dlouho, déle než zlatem podložený Bretton Woods, pouze na základě vojenské síly a zákulisních jednání diplomatických kabal. Washington sice vždy jednal s jistým pocitem beztresnosti a věřil, že k dolaru neexistuje žádná života schopná alternativa, ale zlatý věk petrodolaru, který trval několik desetiletí, byl při nejmenším z ekonomického hlediska oprávněný. Pro zbytek světa fungoval natolik dobře, že se až donedávna neobjevil žádný velký blok, který by se mu postavil. Důvěryhodnost mu dodával i dlouhý stín Paula Walker. Avšak stejně jako se Spojené státy v roce 71 zřekli závazku směnit dolary za zlato, zřekli se poté i implicitního závazku udržovat hodnotu dolaru ve vztahu k ropě. Od té doby se Washington zbavil jakéhokoliv zdání fiskální disciplíny a jakéhokoliv předstírání, že řídí dolar v zájmu všech. Místo toho nyní používá zelenou bankovku jako zbraň v zoufalé snaze odvrátit události, které sám pomohl vyvolat tím, že nedokázal zachovat integritu měny. USA nyní bojují za to, aby si zachovali všechny výhody tohoto neúspěšného systému, ale nikoli odpovědnost, na kterou již nejsou vybaveny ani ochotní ji převzít. Pokud dolar není vázán na zlato a není již ani implicitně krytý ropou, a pokud Washington nechce zachovat jeho finanční integritu, pak je jen stěží schopen usnadnit výměnu základních zdrojů. Tak hluboce zakořeněný systém, jakým je petrodolar, nezmizí přes noc, ale protože jeho ekonomické základy erodovaly, může být udržován pouze pomocí blufování, kouře a zrcadel. Teď něco od protinožců. Je tu necenzurovaná pravda. Globální oteplování. Je to už snad každoroční praxe. Austrálie hlásí v posledních letech mrazivé i sněhové rekordy. Aktuálně je tam vlastně zima, tedy ekvivalent našeho ledna. Chladné počasí je tedy zejména v Jižní Austrálii docela obvyklé, nicméně mrazy jsou údajně větší než průměr a očekává se, že hned tak neskončí. Právě podobné počasí je důvodem, proč se stále častěji na místo pojmu globální oteplování používá klimatická změna. Pokud by se náhodou začalo příliš ochlazovat všude, jednoduše to změní na příchod doby ledové, jako tomu bylo v 70. letech. A jak je tedy nyní v Austrálii? Fanatický klimaalarmista, docent klimatologie Andrew King píše o tom, proč globální oteplování způsobuje tak chladné počasí? Jižní Austrálie mrzne. Jak může být v oteplujícím se podnebí taková zima? Lidé žijící v Jižní Austrálii si jistě všimli, jaká je zima. Mrazivé noci a chladné dny jsou počasím, jaké mnozí z nás zažívají od začátku července. Jak zima pokračuje, přemýšlíme, jak neobvyklá je zima a zda ji můžeme očekávat ještě několik měsíců. Teplejší podmínky jsou v předpovědi, ale zima má před sebou ještě dlouhou cestu. Mohlo by dojít k dalším mrazům. Co způsobuje chlad? Na týhovýchodní Austrálii se vznáší přetrvávající a silný systém vysokého tlaku – Atmosférický tlak byl tak vysoký, že se přiblížil australskému rekordu 1044,3 hektopaskalů ze 7. června 1967. Počáteční pozorování nového rekordu bylo od té doby ignorováno, ale přesto se jedná o výjimečný téměř rekordní vzor vysokého tlaku. V zimě očekáváme chladné počasí na většině území Austrálie a obdobné mrazy, které přináší rozsáhlé mrazivé a ledové podmínky. Současné chladné počasí je však dost neobvyklé a vidíme, že padají některé rekordy. Jak ukazuje tento týden, v současném klimatu stále občas dosahujeme denní chladné rekordy. Je však mnohem těžší dosáhnout rekordně chladných měsíců a rekordně chladné roky na daném místě jsou téměř nemožné. Tolik profesor, který propaguje klima alarmistické vize a aktuální počasí mu do těchto vizí příliš nesedí. Proč tedy skutečně v Austrálii mrzne? A jaké to má důsledky na energetickou síť, zejména na tzv. obnovitelné zdroje, které jsou zaváděny právě kvůli této zelené politice? Třesku chladné zimní systémy vysokého tlaku se shodují s nízkým výkonem větru, Již několik měsíců jsou problémy s výkonem větrných elektráren v Austrálii. Květen 2024 další bezvětří snížilo kombinovanou produkci obnovitelných zdrojů pod loňský rok. Červen 2024 Témná stagnace zasáhla dodávky větrné energie. Červenec 2024 Uhelná energetika na Kombeku Víte a slunce slábnou. Klimatolog Andrew King, který napsal výše uvedený článek, si myslí, že odpovědí na budoucí energetické potřeby Austrálie jsou obnovitelné zdroje. V roce 2022 Andrew King usměrnil Gertu Thunberkovou s požadavkem na rychlejší energetickou transformaci. Obnovitelné zdroje však v tomto roce, kdy je často bezvětří, příliš nepomohly. Nejenže jsou vystaveny dlouhodobým výpadkům během nepříznivých povětrnostních podmínek, ale King sám připustil, že jeho vlastní věda naznačuje, že bouře by se mohly zhoršit, což vyvolává otázku, proč lidé, kteří si myslí, že by se počasí mohlo zvrtnout, vůbec uvažují o obhajobě řešení, která jsou hluboce zranitelná špatným počasím. Bez ohledu na to, co přinese budoucnost, Austrálie by pravděpodobně trpěla dlouhodobými nočními výpadky proudu během nedávných mrazivých nocí se studeným větrem a suchem, pokud by skutečná energetická síť poháněná fosilními palivy nebyla připravena k okamžitému zapnutí, aby podpořila falešný systém obnovitelných zdrojů. Udržování dvou systémů paralelně, falešného systému obnovitelných zdrojů a skutečného systému poháněného fosilními palivy je to, co zvyšuje účty za energii. Je na čase, aby si Austrálie vybrala mezi systémem s prokázanou spolehlivostí a zbytečným systémem obnovitelných zdrojů, o kterém víme, že je zcela nespolehlivý. Tolik krátký výlet do Austrálie. Jejich problémy s nespolehlivými zdroji, zejména v podobě větrných elektráren, mohou samozřejmě postihnout a také postihují jakoukoliv zemi, která se rozhodne přejít na v úvozovkách čistou nulu. To tedy platí i pro podobné šílenství v Evropě, kde také nastal boom větrníků a solárních elektráren, zatímco dosud spolehlivé zdroje energie se likvidují. Zářným příkladem je například Německo, které vyřadilo z provozu všechny jaderné elektrárny a nyní je nuceno znovu spouštět dávno odstavené uhelné elektrárny, případně nakupovat energii v zahraničí. A pojďme do Evropy. Je tu čtvrteční glosa Ladislava Jakla. Ukrajina. Osvobození nebo dobití. Před několika dny prolétla našimi médii zvěst o soudu nad jedním Čechem, který údajně raboval na Ukrajině. Kromě informace poskytnuté prvoplánově, ale z příběhu prosakuje cosi implicitního. Muž se nechal naverbovat dobrovolnickým batalionem Karpatská síč a šel s ním bojovat na východ země. Nebudeme teď rozebírat, co to je za batalion, ba ani to, že tento člověk je souzen i za nepovolenou službu v cizím vojsku, což je u nás trestným činem. To ať si rozebere příslušný soud. Pozoru hodnější jsou výroky kolem onoho vykrádání ceností z rodinných domků v obsazených, dobitých vesnicích. Souzený přiznává, že to asi od něj byla blbost, ale hájí se tím, jak mu velitelé batalionu říkali, že ve válce má voják nárok na válečnou kořist a že to tak brálo. Válka to není žádná nedělní škola. Nebudeme si dělat iluze o tom, že jakákoliv válečná strana v jakékoliv válce i v posledních desetiletích neměla ve svých řadách podobné případy. I když asi ne všude to podporovali velitelé. Ale i to možné je. Zajímavější je zamyšlení nad tím, co to vlastně asi bylo za vesnice a čí to byly rodinné domky. Válka na Ukrajině, kterou si začalo Rusko, se zcela výhradně vede na území Ukrajiny. Na ruské území občas přiletí nějaká střela nebo dron, ale o území, a tedy i o vesnice a civilní obytné domy se bojuje jen na ukrajinském území. Tak jaká válečná kořist? Pokud batalion Karpatská síť získal nějakou vesnici, pak to musela být jejich vlastní vesnice ukrajinská. Takže ji osvobodili, ne? To je tamní obyvatelé museli vítat, nebo ne? Nebo to nebylo přátelské obyvatelstvo? Necítili se vesničané být od ukrajinských jednotek osvobozeni? Takže se cítili být předtím osvobození od ruské armády nebo od vojsk separatistických Donbaských republik. Že by kvůli tomu, že to byli ukrajinští občané ruské národnosti, rusky mluvící Ukrajinci, moci neulevíme hypotézou, že šlo o domy opuštěné. Zásadnější je, zda je batalion bral na naše v uvozovkách nebo v uvozovkách jejich. Zjevně B je správné. Slyšíme ze všech stran, že je třeba osvobodit obsazené ukrajinské území. Ano, určitě. Ale chtějí být jeho obyvatelé osvobozeni? Jsou to přátelé, které chceme osvobodit, nebo spíše nepřátelé, proti kterým se ve skutečnosti bojuje? Ač obyvatelé Ukrajiny přesto ti, proti kterým se vede válka? A tudíž je logicky představitelné rabování v jejich domovech? Příběh souzeného Čecha přináší více otázek, než by člověk zrovna na první pohled čekal. Vládní strategický komunikátor Foltín by nám určitě s těmito otázkami rád pomohl. Dnes vyjádřil svůj názor, že prý máme právo na názor, ale nemáme právo na fakta. Myslel tím, že nemáme právo to, abychom tvrdili věci, které neodpovídají skutečnosti. Takže nemáme právo tvrdit, že Čechy jsou větší než Austrálie. A proč bychom to právo neměli mít? Pan Foltín má jistě právo říkat si, na co přijímáme a na co nemáme právo, ale rozhodně nemá právo nám takové právo přidělovat nebo odebírat. Spíš by měl absolvovat nějaké doučování z dějepisu, protože sám za fakta vydává úplné nesmysly. Třeba, že Krym byl součástí Turecka. Nikdy nebyl byl ovládán tatarským chanátem, který byl tureckým vazalem, ale s faktickou nezávislostí a vlastními panovníky. České království také nikdy nebylo součástí Německa, bylo jen vazalem říše římské a národa německého, ale s velmi vysokou autonomí a vlastními panovníky. Ale buďme k němu velkorysejší, než je on k nám. Přiznejme mu jeho právo na jeho osobitá fakta. Ale pokud z nich bude chtít vyvozovat oprávnění pro svůj boj proti historické debatě, pak je třeba mu zkázat, že k tomu mu nikdo žádné právo nedal. Dále tu mám web Romana Bednára. Velká Británie se má na co těšit. Bude mít nového válečného premiéra. Ve Velké Británii skončila neslavná epocha vlády premiéra Sunaka kterého nyní nahradí Keir Starmer, veřejnosti na evropském kontinentu málo známý. Poprvé od dob vlády Tonyho Blaira jsou laboristé opět dostatečně silní na to, aby mohli sestavit vládu. Za nechválně prosulé Blairovy vlády byli britští vojáci vysláni do zločinné americké války prezidenta Bushe, v níž byly zabity statisíce nevinných civilistů. Bude se tato neblahá historie znovu opakovat? Poprvé od vlády Tonyho Blaira se Labouristé stali nejsilnější stranou v Británii a to s velkým náskokem. Zatímco nadace Tonyho Hoblera propaguje a prosazuje nový normál, britský lid opět přivedl do vlády sociálně demokratický premiér. Je zvláštní, že ačkoliv Starmer tvrdí, že nedojde k žádným výrazným změnám, Přesto paradoxně krátce poté hovořil o změně v zemi. Někteří politici a novináři se domnívají, že tato uvozovká změna v zemi bude ve skutečnosti cestou Británie do války. Jedná se o nejhorší volební porážku konzervativců ve Spojeném království za dlouhou dobu. Za elitářským politickým konceptem stojí Rishi Sunak, syn imigrantů je plně zodpovědný za rostoucí zbídačování ve Spojeném království, které z velké části souvisí s jeho silnými proukrajinskými sklony. Po 14 letech u moci byly Toriové krutě potrestáni za jeho neúspěšnou politiku a v příštích několika měsících bude strana v plamenech a mnozí její členové přitom schoří. Jistě tomu napomůže i skutečnost, že Nigel Farage pod Sunakem udělal velký skok vpřed, se suverénním, konzervativním, proti establishmentu zaměřeným hnutím. Poprvé se dostal do dolní sněmovny a ještě víc zatlačí na Torie zprava. Jeho strana Reform United Kingdom sice získala jen čtyři křesla, přestože získala přes 15% hlasů, ale z 98 mandáty se umístila na druhém místě. Mnozí se domnívají, že stačí ještě jedny volby, aby se z Reform United Kingdom stala silná frakce. Kdo je však Kerry Starmer, příští britský premiér? Zde o něm jen krátce. Novinář Jim Ferguson považuje Starmera za nadějného válečného premiéra, který přís největší pravděpodobností povede Británii na podzim do války. Napsal o tom mimo jiné několik článků. Mladí muži a ženy v Británii budou čelit brané povinnosti a pokud nebudou souhlasit s válkou, hrozí jim vězení. Musí proto počítat s tím, že budou bojovat proti Rusku na ukrajinských bojištích. V tomto ohledu se tedy Starmer od Sunaka téměř neliší. Sunak již během volební kampaně oznámil, že vojenská služba bude znovu zavedena a její nedodržení bude přísně sankcionováno například zrušením vlastního účtu. V souladu s tím by ani Starmerovi pravděpodobně nevadilo, kdyby se Evropa proměnila v obrovské krvavé bojiště. Chce tedy spíše tohle, než vyjednávat s Moskvou o míru? Necenzurovaná pravda zpracovala z portálu Unzer Mitteleuropa článek s titulkem zeleno-levicová aliance v Evropském parlamentu, dva europoslanci jsou podezřelí z antifavítažností a pašování lidí. Právě jedna z nejhorších europarlamentních frakcí pro mne byla velkou stopkou pro bytěn úvahy o volbě uskupení stačilo – které jinak mělo některé zajímavé kandidáty, nicméně pro volby do Evropského parlamentu je podstatné jednak jak kdo hlasuje, ale také jakou frakci posílí. O tom, že do frakce míří právě Karola Raketeová, nechválně známá německá pašeračka, bývalá kapitánka pašerácké lodi Sea Watch 3, se ví už poměrně dlouho. Nicméně v případě italské antifačky Salisové si bylo možno původně myslet, že míří do frakce zelených. Jak se však ukázalo, tak ve skutečnosti bude členkou nejlevicovější frakce. Levicová radikálka, která spolu se svými kumpány brutálně byla kolem jdoucí kladivem na ulici v Budapešti jen proto, že jim vzhledem připomínali ultrapravičáky, se vlastně díky tomu, že byla zvolena, vyhne vězení. Na to, jak některé napadené kolem jdoucí tito radikálové z Antify zřídili, si můžete na internetu vyhledat příslušné obrázky. Ačkoliv bylo vedeno trestní vyšetřování jak proti italské násilnici Ilárii Salisové, tak i proti nechválně známé německé pašerácké kapitánce Karole Raketelové, obě ženy unikly odsouzení, Protože jako europoslankyně ve skupině EU Levice požívají imunity. V rámci Evropské levice jsou Salisová a Raketeová považovány za velké hvězdy. A na fotce se obě radují ze svých křesel v EU parlamentu, která jim zajistí imunitu a život v luxusu na dalších pět let. Raketeová pašovala ilegály do Itálie s pašeráckou neziskovkou, Zatímco Salisová jako podezřelá násilnice z Antify, která v Budapešti bez rozdílu mlátila nevinné kolemjdoucí, některé ubila téměř k smrti, jen kvůli její vzhledu. Salisová byla obviněna maďarským státním zastupitelstvím ve dvou případech jako spolupachatelka a v jednom případě ze spolupachatelství trestného činu ublížení na zdraví ve stádiu pokusu spáchaného ve zločinecké organizaci. Poté byla Italka zvolena europoslankyní za blok Aliance zelených a levice. A proto musel Budapešský soud přerušit řízení kvůli imunitě EU, kterou nyní získala. Karola Raketeová byla stíhána již v roce 2019, když se jako kapitánka dvakrát zepřela zákazu italských úřadů a přistála na ostrově Lampedusa se zhruba dvěma stovkami ilegálů na palubě. Během přístavního manévru raketeová záměrně narazila do jedné z policejních lodí, která se snažila její lodi zabránit v plutí do přístavu. Po pouhých čtyřech dnech vězení byla obvinění proti ní stažena a tehdejší italský ministerní vnitra Matteo Salvini nařídil deportaci německé pašeračky. Tolik tedy ke dvěma čelním představitelkám frakce. Raketeová se netajila tím, že si dělá dokonce ambice na vedení frakce. Není mi známo, jak je na tom aktuálně stačilo, respektive její dva zástupci. Nicméně zatím se zde nerýsuje žádná reálná levicově konzervativní frakce, kam by mohli přestoupit. Pokud je mi známo, tak zatím vznikají dvě nové frakce. Jednou je frakce Orbánova a druhou frakce, kterou dává dohromady AFD. Nicméně informace o jakékoliv případné další frakci se zatím nikde neobjevily. Je mi známo, že například německá BSV, Bindnis Zára Wagenknecht, tedy aliance Sarah Wagenknechtové rozum a spravedlnost, která má politikou velmi blízko ke KSČM, měla zájem o novou frakci, ale stěží by do ní našla šest dalších levicově konzervativních stran. Každopádně kompletní podobu Europarlamentu bychom měli spatřit už za necelé dva týdny, kdy se vylísuje nejen konečná podoba nových frakcí, ale i snad to, jaké bude složení frakcí stávajících. Nicméně můj názor je ten, že než být v mizerné frakci vedle podobných zločinců, je lepší nebýt v žádné frakci. A nyní přichází komentář Jana Kellera. Na jaké elity máme být hrdí? To, že společnost není v dobrém stavu, vidí snad každý. Podle herce Jiřího Mádla problém naší společnosti spočívá zejména v tom, že Češi neuznávají autority. Ponižujeme elity, a již to jsou podnikatelé, vědci nebo umělci, soudí tento český elitní umělec. K tomu dodává, že podceňujeme současné vládní politiky místo toho, abychom se jimi chlubili. Je třeba mít úctu k elitám a být na ně pišný, uzavírá. Před půl rokem vyšla kniha německého psychologa Rainera Mausfelda, nese název Hybris und Nemesis, a autor se v ní mimo jiné zabývá právě charakterem současných elit. Konstatuje u nich propastný rozdíl mezi mravními hodnotami, které vyznávají ve svých retorických cvičeních a skutečným jednáním – Popisuje filtrovací a kariérní mechanizmy, které vynášejí pochybné jedince nahoru v jednotlivých institucích a ve společnosti jako celku. Dohromady pak vytvářejí elitu, jež má vyhraněně parazitní rysy a usiluje o ustavičné posouvání hranic své moci. Tyto elity sledují jen své vlastní zájmy a činí tak na náklady celé země. Na chudší lidi pohlížejí jako na tržní odpad. A vynášejí svou úspěšnost. O sobě bývají jejich členové přesvědčeni, že si privilegované postavení zasloužili vlastním výkonem. Německý psycholog diagnostikuje vlastnosti současných elit. Vyznačují se průměrností, vadným úsudkem, krátkodobým myšlenkovým horizontem, přímo programovaným ignoranstvím, posedlostí mocí, lačností po penězích. Sklony ke korupci a arrogantním vystupováním. Jde o rysy, které jsou pozitivně vnímány novináři a aktivisty přitahovanými autoritářskou mocí. Mausfeld se domnívá, že ani intelektuální a akademická obec dnes neskýtá v tomto ohledu zrovna utěšený obraz. Jde o novináře a intelektuály, kteří určují hranice mezi přípustným a nepřípustným. Přitakají moci. V těchto kruzích se skaženost stala normou a na její vlně se politické elity propojují s ekonomicko-vojenskými. Rozdělují si místa a privilegia ve stranách, nadacích a ve státním aparátu. Politické elity a jim sloužící intelektuálové a novináři pochopili, že mají šanci zvýšit svůj status jedině tehdy, když se dají do služeb reálných ekonomických a vojenských sil a budou podporovat jejich moc. Ve svém oportunismu se dokáží nadchnout prakticky pro kohokoliv. Dobře vědí, že jejich životní úroveň a životní styl jsou závislé na stabilitě systému, jemuž slouží. Od úspěšného politika se dnes očekává, pokračuje Mausfeld, že dvojí morálka a pokrytectví bude jeho druhou přirozeností. Žádný zločin pro ně není dost velký, aby ho nebyli schopni ospravedlňovat. Považují se přitom za ty jedině správné, protože sami sebe prohlásili za strážce jedině správných hodnot. Jen oni určují, co je dobro a co zlo. Ve své psychice dokonale zvnitřnili mechanizmy korupce, lhaní a manipulace. Na vůli obyvatel se odvolávají pouze v případě, že byla předběžně sformována masovými médií, jinak těmi, kdo mezi ně nepatří, jednoduše opovrhují. Politici rádi mluví o naší demokracii, která je ohrožena a kterou musí chránit proti nepřátelům. Nemají přitom na mysli naši demokracii, ale svoji demokracii chtějí mít nejen monopol na moc, ale také pravdu. K tomuto cíli slouží jejich tažení proti dezinformacím. Tolik Rainer Mausfeld. Jiří Mádl, jež se často a rád vyjadřuje k problémům naší společnosti, kterou podle jeho názoru někdo uměle rozeštvává, by měl vysvětlit, jak to, že právě naše současná elita je tak skvělá a nevykazuje si dekadence popisované mnoha dalšími autory. Jeho případná zjištění by byla neobyčejně cená. Politici v zemích, které popsané patologické tendence vykazují, by se k nám mohli jezdit, učit. A dnes na závěr je tu Vidlák. Výmarská Evropa. V předchozím článku jsem vypsal celou řadu překážek, které brání jakékoliv změně, i když existují volby, a co víc, i když nejsou vůbec cinknuté. V Británii skončili konzervativci, nastoupili laboristé a zavedou přesně to, kvůli čemu voliči konzervativce vypráskali. Brity trápila migrace, zhoršující se životní úroveň, výpadky v systému zdravotnictví, dlouhé čekací lhuty na doktory, nerostoucí ekonomika a teď za to dostanou muslimskou ministrinní spravedlnosti, pro kterou je podle jejich vlastních slov Víra středobodem jejího života. Nový britský premiér má sice židovskou manželku, ale právě nová ministrině spravedlnosti zase podporuje bojkot Izraele. Ve Francii zase, aby Macron udržel od moci v uvozovkách fašistickou Le Pen, spojil se s levicovou frontou, která má v programu mnohem horší věci, než o čem by Le Penová jen snila. Co trápí voliče ve Francii? Ano, milé děti, trápí je migrace, propad životní úrovně, zhoršující se zdravotnictví, nerostoucí ekonomika. A co za svoji volbu dostanou? To uvidíme v příštích dnech. Nebude to hezké. Macronovi jeho taktika totiž zřejmě vyšla. Sice se musel spojit s islámisty, ale bude mít většinu v parlamentu. Podpora války samozřejmě pojede dál. Hele, já jsem předešlý článek nepsal proto, abych podpořil škarohlídy, kteří tvrdí, že se v skutku nic nezmění. Já jsem ho psal, protože se něco změnit musí, protože jinak dopadneme stejně jako v Británii nebo ve Francii. Německo se připraví, to bude následovat zápětí. Jak poznáte, že žijete v Pákistánu? Inuáš starosta má pákistánské jméno. To nejhorší v Německu vyrobila Výmarská republika. To bylo přesně jako dneska. Vlády se střídaly jak na běžícím pásu, ale nic se nikdy nezměnilo. Situace obyčejných lidí se pořád zhoršovala, papaláši byli čím dál arrogantnější, ve skutečnosti rozhodovali finanční kruhy a dobové korporace, které měly mnohem větší vliv než zvolení politici. A nakonec z toho byla válka proti Rusku. Demonstrací tehdy bylo, Dokonce se do demonstrantů střílelo i z kulometů. Už tenkrát samozřejmě označovali demonstranty za různé nedemokratické bojůvky a slušní lepšolidé lidé se proti ním vymezovali tím, že se spojili s Hitlerem. Všechno už tady máme. Lepšolidé lidé se musí spojovat s dozimetry, musí zavírat oči před rostoucí řadou mrtvol, musí podepisovat proti hodnoty, migrační pakty, zelené úděly. Naše průmyslové políní už je také demilitarizované a rozhodují o něm moci páni z Brusele. Každopádně není naše. Premiér musí lhát, aby zakryl neradostnou skutečnost a potřebuje nového Gébelse, který by zmírnil následky, bohužel nesehnal všeho schopného démona propagandy, ale jen všeho schopného blbečka. I demonstrace jsme už měli a demonstranti byli lepší lidmi prohlášení za tu nejhorší spodinu. Fiala se musí spojovat se stále horšími gaunery, aby se udržel, musí všechny házet do jednoho ruského pytle a z jeho kroků celkem jednoznačně vyplývá, že životní úroveň se bude zhoršovat, zdravotnictví půjde do háje, ekonomika neporoste, jen podpora válce zůstane beze změny. Macron se také musel spojit s tím nejodpornějším na politické scéně. V sázce je příliš mnoho. Spousta vlivu, spousta peněz, spousta velmocenské prestiže. V sázce je posledních 30 let liberalismu, jeho drank nach Osten, jeho vymakaná propaganda, všechno. Teď hrozí, že se to sesype, jednak kvůli ruské odolnosti, jednak kvůli Trumpovi, a jednak kvůli tomu, že se stále nepodařilo úplně vymítit zdravý rozum. Není náhoda, že jediný, kdo se v Evropě staví proti, je premiér Maďarska, který má docela dobrou zkušenost, čeho je Rus schopen, když ho doopravdy naštvete. Mimochodem, víte, co by bylo pro současnou Evropu typické? Kdyby se teď ustavila silná evropská frakce patriotů a zase se rozpadla, protože partneři z Francie či Holandska by byli zděšeni Orbánovou iniciativou. On prý teď bude dál jezdit po světě a jednat o míru. Už je na cestě do Číny. Další bude zřejmě Turecko, Saudská Arábie, Brazílie. U Trumpa byl nedávno, nejspíš mu poreferuje, až to objede. A představte si, kdyby to vyšlo. Máme po amerických volbách, které vyhrál Trump, a mírová smlouva mezi Ruskem a Ukrajinou se podepisuje v Budapešti ještě před koncem maďarského předsednictví v Evropě. Ceremoniálu je, kromě velmocí, přítomen i Babiš, ať se Fiala třeba vstekne, je přítomen nový rakouský premiér Kikl a přítomna je Lepénová, ať si Macron pukne žlučí a Scholz s Tuskem sedí někde u hajzlíku šance není velká. Ještě totiž může přijít útok pod falešnou vlajkou na olympiádě, může přijít nějaký ukrajinský útok, který ruského medvěda definitivně vyprovokuje, kolem Pardubic pořád není žádná protizdušná obrana, Foltín už má vyzkoušené reakce veřejnosti na ruskou stopu při zapalování autobusů, takže už ví, že dezoláti mu sice nevěří, ale libodémo může žerou každé slovo. Vítek ustál střelbu na fakultě, protože i někteří rodiče postřílených dětí jsou na jeho straně. Liberálové mají ještě hodně možností. Naše školství se pomalu přestává lišit od muslimských médres. Také je určeno k vymytí mozků a na instalování kvazináboženské argumentace. Věřte autoritám, věřte vědcům a hlavně nepokládejte žádné prokleté otázky. Když ve výmarském Německu začalo hrozit, že by obyčejní lidé mohli i zvítězit, mocní si vybrali bastarda, kterého podpořili. On jim slíbil, že jejich majetky nechá na pokoji a zahojí se výhradně na židech. Pořádek zavedl raz dva. Koncentráky také. Moment, tohle už v Evropě také máme. Už také přijdete o majetek jen tím, že jste Rus. A také to začíná tím, že vás začnou různě šikanovat, třeba tím, že ze dne na den začnou vyžadovat biometrické pasy a bude jim jedno, že většina Rusů, která je u nás, nemá k Putinovi zrovna přátelský vztah. A Putin jim to už 20 let říká, nevěřte západu, nikdy vás nebudou považovat za sobě rovné. Každý Rus totiž může za to, že je Rus. Sice tam mají tuhou diktaturu, se kterou obyčejný Rus nemůže nic dělat, ale i ta poslední ruská turistka může za to, že Putina ještě nesvrhli a nerozpadli se. My teď prostě musíme bojovat, musíme zatnout zuby, musíme vydržet. Jinak to skončí přesně jako skončila Výmarská republika. Nejspíš nebudeme mít čas až do našich parlamentních voleb. Ty americké jsou totiž dřív. Do té doby se všechno stane. Všechny pokusy o velkou válku, všechny pokusy o upevnění pozic v Evropě, veškerá propaganda. V příštích šesti měsících budou nasazeny všechny zbraně, které líbo demo ještě zbyly. V mediálním prostoru i na ukrajinské frontě. Měli bychom se na to připravovat a držet Orbánovi palce. Ale měli bychom se připravit i na to, že to dopadne blbě. A to je pro dnešek už vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.